jsem nic promluvila. Jo, a co říkala? Prej, co to je za dormobil? Ta sanitka, jo. Rozumíš, v takové situaci, ona je úžasná. No. Jo, má smysl pro humor, že jo? Co vy dva tady? Tak, no, hele, jděte si radši na kafe, už jste udělali dost a tam stejně nic nezmůžete.